Takže čau lidi, já vás vítám u nového videa. Dneska to bude zase Fortnite. A chci si dát challenge, že můžu hrát jenom šedé a zelené zbraně. Uvidíme, jak to dopadne. Autobus jel úplně špatně, takže jsem spadl tady. Ale myslím si, že na vin to dneska asi úplně nebude. Uvidím. Tady už někdo po mě střílí. Nějaké NPCčko. Jedu. Tady je. Někdo na ziplině. Věl? Au. Doufám, že to je on, že to není další. Protože mám strašně málo nabojů. To byl tady ten, já jsem na něho dával bautinu. Vlastně modrá, že? A já jsem ji nepoužil ještě, ale. To Skara si ale vezmu. Ještě jsem ji nepoužil, bo to by jsem porušil celou challenge. Ale tu se střílí, já se tam zajdu podívat. Mám celkem dobrý loot na to, že mám zelené zbraně. A mě zajímá, kde oni jsou. Já musím jít asi nejspíš přes ziplineu. Jo, jsou tady. Ale to nebudou asi. Jo, možná. No nevím. Střílí tak divně. To mám s něčím, se skoupem nemám. Dám si shieldy. Vezmu si náboje a jdeme. Ještě jsem si chtěl otevřít tu čestku, že? Tady se tež střílí, tu je myslím... Teď nevím, jestli tu je boss nebo ne. Furt předí, furt. Kde jsi? Kde jsi? Ukaž se ní. Už nejsi. Tu je boss. No boss, to už ani není boss. Si vezmu kartu a jdeme do trezoru. Abych se přiznal, tak tady v trezoru jsem ještě nikdy nebyl, takže vůbec nevím. Jedna modrá jenom. Stejně já vlastně nemůžu, že? Jsem to úplně zapomněl. A to furt dneska nějak zapomínám, že mám tu challenge. Ale já bych už pomaličku mohl jít. Tady jsou. Jsem je tu hledal. Zas. No ty nic neskoušej na mě. Co ten druhý? Tak pojď. Vezmu na tebe Skara. No to je na ziplinu, že? Vylez ven. No, počkej, přebiju si. Tady to je úplně jak nějaký souboj NPCček tady. Super, že je legendární. Tak strašně rád bych si ji vzal. Já vyjedu nahoru. Ale zatím to je dobrá hra, že by dneska byl win. Tak určitě. Tu je tež někdo, a nevím kde. Tu je nahoře. Kam mi furt skáče? Proč já nemůžu vyskočit, hej? Co to bylo, se nějak bugnulo, ne? Už můžu. Nechápu, proč jsem předtím nemohl vyskočit. A tu je někde druhý typek. On bude dole. Není. Venku tež není. Tam je někdo.
Kde jsi? Ukaž se mi, tu jsi. No tak, než ty zareaguješ. Co to je za NPCčka dneska? Já to vidím asi, že vezmu auto a jedu. Protože už tady nikoho nevidím. Ani že by se mi efekty ukazovaly, že by někdo střílel. Strašně rád bych si to otevřel, ale vím, že z toho padá jenom modré zbraně. Takže nic. No, tam je zóna, tam je zóna. Tam je nějaký medailon, nevím, jestli úplně na něho chci jít. Protože on bude mít nejspíš mytýku. Já to tady nějak objedu. A tady už se střelí. Jsem to viděl. Tady se střelí, to jsou. Oni jdou teďkom